etapou jednání ústředního krizového štábu. Vítám se ministra vnitra a předsedu ústředního krizového štábu Jana Šmáčka a generálního ředitele hasičského záchranného sboru Vladimíra Vlčka. Dobré dopoledne. Poprosím pana ministra. Děkuji, dámy a pánové, děkuji, že jste dorazili na tiskovou konferenci po jednání ústředního krizového štábu. My jsme se zabývali aktuálním vývojem epidemie. Asi neříkám nic nového, když pouze potvrdím to, co všichni víte, že ta situace se postupně zhoršuje. Roste nám počet případů, roste nám počet hospitalizací. Nicméně v těch číslech, které se týkají hospitalizací a po případě jednotek intenzivní péče v poměru k tomu, kolik lidí je pozitivních, tak ta čísla jsou lepší než v minulých vlnách nebo v těch minulých případech. My jsme hodně diskutovali o tom, jak dál. Řešili jsme primárně otázku škol, protože je hlavním zájmem udržet školy otevřené, nezavírat znovu školy, umožnit studentům a žákům docházet do škol. Takže jsme diskutovali otázku testování ve školách. Tam došlo k dohodě mezi ministerstvem zdravotnictví a ministerstvem školství, že v okresech, kde incidence překročí 300 případů na 100 000 obyvatel, což aktuálně 8 okresů, proběhne plošné testování ve školách, a to 1. a 8. 11. Pokud se do té skupiny nad 300 případů na 100 000 obyvatel dostanou další okresy, tak to ministerstvo zdravotnictví jednou týdně, tudíž v neděli, vyhodnotí a určí ty další okresy, to znamená další školy v těchto okresech k plošnému testování. My jsme požádali nebo pověřili ministerstvo zdravotnictví o to, aby nám do příštího jednání ústředního krizového štábu sdělilo odhad spotřeby testů, protože aktuální zásoba je 2,6 milionu, což na nějakou dobu vydrží, nicméně pokud by ta predikce byla taková, že těch okresů, kde by probíhalo plošné testování minimálně ve školách, by mělo být tím více, tak už to bude vyžadovat dokup těch testů, tudíž do příštího týdne ministerstvo zdravotnictví oznámí odhad spotřeby testů do konce roku a ústřední krizový štáb po případě státní hmotné rezervy na to budou reagovat. Co se týká situace mimo školy, tak jsme diskutovali otázku, jak to tady bude u těch ostatních, u zaměstnanců a dalších. Tam ministerstvo zdravotnictví v souladu se svým názorem a názorem většiny členských států Evropské unie zatím nechce plošné testování s tím, že pokud by se ta situace zhoršovala, tak by jaksi došlo k rozšíření případů nebo míst, kde by bylo potřeba prokazovat očkování, testování nebo prodělanou nemoc. Pokud by došlo k potřebě prokazovat toto i na pracovišti, tak by to znamenalo, že to testování nebo povinnost předložit potvrzení o testu by přišla na zaměstnance, který by musel prokázat, že je tedy testován nebo očkován, nebo že tu nemoc prodělal, včetně úhrady nákladů. A za tímto účelem byla sestavena pracovní skupina pod vedením pana náměstka Hůrky, a ve které je i ministerstvo práce a sociálních věcí, které za tímto účelem připraví výklad příslušného paragrafu v zákoníku práce, protože ten názor je takový, že pokud by ta povinnost přišla na zaměstnance, že on by musel prokázat očkování, prodělanou nemoc nebo testování, a v případě těch testů, kde s tím jsou spojené náklady, tak by to hradil zaměstnanec, a pokud by nebyl schopen to předložit, tak by to byla překážka v práci na straně zaměstnance. Tak to je tedy primární názor ministerstva zdravotnictví a toto projde ještě nějakou diskuzí, protože výklad zákoníku práce je potom na ministerstvu práce a sociálních věcí. To znamená, ze všech těch opatření nebo těch směrů, kterými se pohybuje to uvažování ministerstva zdravotnictví, je hlavním cílem zase přes dalšími kroky přesvědčovat naše občany, aby se nechali očkovat, mají to zadarmo. To znamená, je to určitě jednodušší cesta, než potom někde platit za testy. A my jsme rádi, že jakmile se spustila ta debata o
ukončení proplácení těch testů, takže na to lidé zareagovali a ten zájem o očkování je relativně masivní. A je také velký zájem o třetí dávku, za poslední týden to bylo 80 tisíc případů. Jinak, jak jsem říkal, že jsou tady okresy, které mají incidenci nad 300, tak asi nejhorší situace je na severu Moravy, Moravskoslezský a Olomoucký kraj. Co týká čísel, v nemocnicích 885 lidí, 137 na jipce, 4 na ECMO, 59 na plicní ventilaci. Takže to je asi k té situaci z hlediska epidemie. Dále jsme se, jinak co týká vakcinace, tak ministerstvo zdravotnictví potvrdilo, že vakcín je dostatek, to znamená nehrozí nějaké komplikace v dodávkách. Co týká dalších věcí, probrali jsme otázku otázku příjezdového formuláře po návratu ze zahraničí, ten, jak víte, tam je soudní opatření, kterým byl ten příjezdový formulář zrušen, nicméně pouze z důvodu absence odůvodnění, takže ten příjezdový formulář bude zachován, akorát ministerstvo doplní odůvodnění. A obecně se dá říct, že situace v Evropě se zhoršuje, s výjimkou snad Španělska, ty země postupně červenají a tmavnou. Velmi špatná situace v Lotyšsku a dá se říct, kritická situace je v Rumunsku, které dokonce i žádá o zahraniční pomoc a my hledáme způsob, jak Rumunsku vrátit vlastně tu jejich pomoc ze začátku pandemie, kdy nám Rumunsko pomohlo dodávkou ventilátorů, takže my jsme pověřili hasiči, aby se spojili s Rumunskem a našli v státních hmotných rezervách nebo v rámci České republiky způsob, jak Rumunsku pomoci. Dohodli jsme se na tom, že pošleme do zahraničí 1500 lůžek z přebytku státních hmotných rezerv, to jsou lůžka někdy ze 60. let, která jsou postupně nahrazována těmi novými, takže ta stará lůžka by měla odejít do Kosova nebo do Iráku nebo do Tunisu, tam čekáme na zpětnou vazbu. A tolik asi všechno z těch jednotlivých témat. Dohodli jsme se na tom, že další jednání ústředního krizového štábu bude v pondělí 1.11. Pokud mě pan generální chce doplnit, tak má prostor. Já možná jenom krátká informace spočívající v tom, že celkem 35 států v rámci světa požádalo o materiální a jinou pomoc z těch států, je několik málo států z Evropy a tak, jak říkal pan minister, pan předseda krizového štábu, v tuto chvíli je úkol mimo vlastně distribuce těch lůžek pokusit se spojit s rumunskou stranou a vyjímstvíc, přičemž principiálně jde o kyslíkové koncentrátory v těch objemech 5 a 10 litrů, takže uvidíme, jak je teď ta aktuální potřeba a jaké jsou možnosti České republiky. Děkuji. Děkuji. Nyní je prostor pro vaše otázky. Česká televize. Patřím na Česká televize, budu jich mít několik, tak to asi dám po pořadě, ať to neříkám najednou. Chci se ještě zeptat, jak jste začal těma školama, tak jak je to u neočkovaných učitelů a respirátorů, nebo jestli tím, že od dneška začalo platit to nařízení nosit respirátory na pracovištích, tak jestli se to týká i učitelů. A vlastně po případě i, jestli jste na Radě vlády pro zdravotní rizika probírali ještě nějaká opatření, která se budou probírat na vládě. Já nemám ponětí o tom, že by se chystala nějaká další opatření, respektive paní hlavní hygienička nám sdělila, že tato sada opatření by měla platit 14 dnů s tím, že bude vyhodnocena jejich efektivita a pokud by se ukázalo, že ta situace se zhoršuje, tak se samozřejmě přistoupí k nějakému zpřísnění. Co týká respirátoru pro učitele, to se přiznám, že jsme takhle detailně neprobírali, tak poprosím, obraťte se na ministerstvo školství, oni určitě budou schopni odpovědět. Já vím, že na Radě pro zdravotní rizika byla ta diskuze, zda pokud je ten učitel vzdálený na půl metru od žáků, zda má být, či nemá být, ale odbornou nebo finální stanovisko vám dají určitě na ministerstvo školství. Na vládě byste měli projednat novelu
krizového zákona, která zase by mohla umožnit policistům okamžitě pokutovat lidi, kteří nedodržují ta opatření na místě blokovou pokutou. Tak chci se zeptat, jestli je to podle vás potřeba, jestli to má, nebo jakým způsobem to přispěje ke zvládání epidemie. A případně, jestli vy sám byste ještě nebyl pro nějaká opatření nad rámec toho, co už oznámil ministr zdravotnictví Adam Vojtěch, třeba nevím, omezení hromadných akcí nebo povinné očkování a podobně. No k tomu prvnímu, já jsem dostal úkol od pana premiéra to znovu předložit, jakkoliv to je materiál, který neprošel Senátem. Uvidíme, zda po volbách ti, kteří se chystají ujmout vládních pozic, nezmění názor, protože to byla tehdejší opozice, která byla proti. A samozřejmě je nelogické, aby v některém zákoně za jeho porušení byla sankce, a v jiném zákoně za jeho porušení sankce nebyla. Prostě pokud někdo porušuje zákon, tak má tam být i účinná sankce. A celou tou ambicí tehdy předkládané novely krizového zákona bylo jenom to se souladit teď už vlastně s pandemickým zákonem nebo se zákonem na ochranu veřejného zdraví. Takže je to věc, která půjde do sněmovny a uvidíme, jak se s tím sněmovna popasuje. Já bych byl určitě pro, aby se to sjednotilo. To za prvé, co týká dalších opatření, já jsem na Radě pro zdravotní rizika i na vládě jsem volal po tom, aby se co nejrychleji zavedlo to, řekněme, povinné testování u neočkovaných, to znamená, aby ti, kteří nejsou očkovaní nebo neprodělali nemoc, museli prokazovat bezinfekčnost neboli negativní test, což vlastně je i obsaženo v tom výhledu ministerstva zdravotnictví. O tom jsem tady hovořil i z hlediska té překážky na straně zaměstnavatele. To je, dá se říct, trošku ten italský systém, kdy prostě musíte zaměstnavateli prokázat, že jste negativní, jinak nejdete do práce. Ale a toho já si slibuji, že to bude další incentiv k masivnímu zájmu o očkování, protože kombinace omezení proplácení těch testů plus případná povinnost prokazování té bezinfekčnosti by měla spoustu lidí přesvědčit, že je rozumné se nechat očkovat. Jestli se to zvímáte od 3 hodin předsednictvo ČSSD, budete jednat o novém předsedovi, tak se chci zeptat, kdo by to podle vás měl být, koho vidíte jako svého nástupce? Nezlobte se, to bude tisková konference ministerstva vnitra. Přesto chci se zeptat, půjdete vůbec na vládu, když ve 3 máte? Ano, já půjdu na vládu. Předsednictvo jedná online, já myslím, že to zvládneme skloubit. A poslední dotaz, ten se týká informací Českého rozhlasu k nákupu nanomasek, tak se chci zeptat, proč jste v dubnu podepsal tu zakázku bez výběrového řízení a proč jste ji podepisoval, když jiné nákupy jste dříve nepodepisoval osobně? Víte, já se přiznám, že já už nevím, co poradit dalšímu ministrovi, který po mně přijde, jak má nakupovat, protože když jsme nakupovali respirátory z Číny, tak to bylo špatně. Když jsme nakoupili masky od české firmy, tak je to špatně. Pan Srnka objevil Ameriku, on de facto přepsal článek, který se objevil hned v dubnu v Lidových novinách, tuším od pana redaktora Bernáta, který tam napsal, že to má nějakou spojenost se sociální demokracií. To je naprostý nesmysl. Ta firma, která vyrábí ty masky, je odcertifikovaná. Jsou to masky, které se používají, pokud vím, už několik, skoro možná více než rok v plzeňském kraji. Jsou to více účelové masky. My na to máme znalecký posudek, že se samozřejmě vyplatí koupit více účelové masky než jednorázové respirátory. A znovu říkám, já už to beru tak, že cokoliv se koupí, tak je to špatně a je potřeba kritizovat za každou cenu. A to, že v té firmě pracuje někdo ze sociální demokracie, tak já znám asi 100 lidí, kteří jsou členy sociální demokracie a pracují ve Škodovce. Takže předpokládám, že budu napříště obviněn, že jsem koupil od spřízněné firmy Škoda automobily pro ministerstvo vnitra. Já to pokládám za absurdní, prostě pokud mám koupit více účelovou masku, která stojí 400 nebo respirátor za 50 korun, který musím za 8 hodin vyhodit, ta maska má daleko vyšší filtrační schopnosti, daleko vyšší ochranné schopnosti. Konec konců byli jsme tady vyzýváni zástupci českého průmyslu, abychom je podpořili a když je podpoříme, tak to zase blbě. Takže já říkám, nevím, co bych měl poradit novému panu ministrovi. Možná nekupovat nic, to bude nejlepší. Ale jenom jsem se ptal, proč jste tento nákup osobně podepisoval, jiné ne? Já jsem řekl, že protože jsem byl obviněván, že nepodporujeme české firmy, takže podpisem svým tu českou firmu podpořím, zase špatně.
Znovu říkám, už se těším, až to dostane někdo jiný a bude řešit takovéto problémy, protože opravdu řečeno, mojí povinností bylo je zajistit bezpečnost příslušníků bezpečnostních sborů a evidentně, ať se koupí, co se koupí, tak je to špatně. Děkuji. Další otázky. Právo. Dobrý den, Antonín Havlík, Deník Právo. Já jsem se chtěl zeptat, kolik je nakažených policistů a hasičů? Případně, kolik je ta hranice, za kterou by se tyto počty nakažených už neměly dostat, aby například neohrozily policejní a hasičské kapacity? Já jenom informaci o očkovanosti. Vím, že tam to je asi 80%, lehce pod 80% u obou sborů je pro očkovanost. A jestli máme konkrétní čísla... V tuto chvíli vlastně celkem máme mimo hasičský záchranný sbor České republiky 37 hasičů, tím se myslí izolace i karantény. Samozřejmě, že když to srovnáme s tím loňským rokem, tak ta situace byla mnohem dramatičtější, protože jsme se dostávali až ke stavu 800 hasičů, kteří byli mimo. Takže tam předpokládám, že se nedostaneme, ta míra proočkovanosti v tuto chvíli je 78%. Samozřejmě, že neustále aktivně působíme na naše příslušníky. Na druhou stranu je těžko, můžeme aplikovat to, co tady bylo řečeno, ve vztahu vlastně k těm dalším subjektům. My si nemůžeme dovolit nechat, byť jsou ty lidi neočkovaní, je doma, takže určitě budeme muset testovat. A to se týká jak nás, tak policie České republiky, protože samozřejmě vychází se ne ze zákoníku práce, ale ze služebního poměru a opravdu musíme mít zabezpečenou akceschopnost a musíme mít zabezpečenou službu. Děkuji. Další otázky, ještě Deník Právo. Já bych se chtěl ještě zeptat k tomu návrhu umožňující policii na místě pokutovat občany za porušení protikoronavirových opatření. Já jsem se chtěl zeptat, jak vysoké by případně byly tyto pokuty, čeho by se týkaly a jestli policisté budou posuzovat jako porušení opatření například nezakrytý nos. Tak pokud se bavíme o tom samém, tak to je úprava krizového zákona, která umožňuje trestat právnické osoby za porušení nařízení, které jsou vydána podle krizového zákona. Takže co týká fyzických osob, tak tam ta policie může konat už teď, tam ten limit je 10 000 korun v blokovém řízení a samozřejmě pokud s tím ta daná osoba nesouhlasí, tak se může odvolat do správního řízení. Tam se nic nemění, tam jediné, co nám jde, aby tady nebyla skupina obyvatel, to znamená právnické osoby, které nelze pokutovat za porušení krizového zákona. To je gro té změny. Děkuji. Děkuji. Ještě nějaké otázky? Česká televize? Ještě jeden, tady pokud se vyčerpaly dotazy k tématu ústředního krizového štábu. Já se omlouvám, pane ministře, ale vy pak už nemáte prostor pro dotazy, tak se chci prosím ještě zde doptat. To je jediná možnost. Kam by měl váš nástupce sociální demokracie vést? Zpátky do sněmovny. Děkuji. Ještě nějaké otázky?